Tak moje otázka zní, jestli je možné vytvořit souhrnný systém jednotný, kam by školy odevzdávaly veškeré výkazy, formuláře, kde by ostatní státní instituce mohly k tomu jako nahlížet. Ano, považuji to za jednu ze svých priorit a už můj předchůdce Robert Plaga vysoutěžil, řekněme, první nebo jednu ze tří etap takového systému a my na ní nyní pracujeme. Dokonce hned při svém nástupu jsem zřídil právě z tohoto důvodu post náměstka pro digitalizaci, který se bude snažit takový systém vytvořit tak, aby ředitelé škol neodevzdávali veškeré výkazy trojmo, někdy i čtvermo, aby je neposílali ministerstvu, krajskému úřadu, školní inspekci, sociálce, finančnímu úřadu a dalším institucím, aby informaci, kterou jednou do systému vloží, tak už z něho vytahovali jenom ostatní instituce. Považuji to za jeden ze způsobů, nikoli vše řešící, ale pomáhající ředitelům v odbřemenění jejich v současné době nadmíru rozvinuté administrativy.